Už jsem na sebe prásknul, že mi bude 40. Už jsem říkal, že jsem si byl přeměřit zrak. Už jste si i vy byli přeměřit zrak. Bylo to ale bezbolestný. Takže jste trošku lhala, ale teď už vám budu věřit všechno. Jak jsem na tom? Je to dobrý? Nic moc? Vyloženě špatný? Není to zase tak špatný. Začíná u vás takzvaná bedchozrakost. Zní to strašně. Ale po 40 bohužel každý tuhle diagnózu možná chytí. To znamená, že čočka, která je v oku, už se tolik nevyklenuje a tolik nevidíte už do blízka. Takže váš zrak do dálky je téměř nezměněn a na blízko budeme muset přidat dioptrie. OK. A jak se to dá řešit? No, u vás zvolíme multifokální skla. No, to jako to s těma, to měla babička, teda. Já to taky mám. Taky mám multifokály a nemám tam ten příběh. Takže to není vidět, jako není to vidět. Taky to vybru. Jo, ne, jo.